Zasvětila jsem svůj život povinnosti a osobám mě blízkým, jejíž neštěstí sdílím. Osobám, které, ať se o nich říká cokoliv, si zaslouží účast pro odvahu, s níž nesou svůj osud. Divoká, marnotratná, ale také milující a oddaná. Taková je Marie Antoaneta v divadle Antonína Dvořáka. U poslechu dalšího dílu podcastu Národního divadla Moravskoslezského vás vítá Vítr Leček a můj dnešní host, představitelka Marie Antoanety, herečka Sára Erlebachová. Ahoj Sáro. Ahoj Víťo a dobrý den. Sáro, my se potkáváme na kávě v Trouble Café hned vedle divadla Antonína Dvořáka. Jaký máš den? Mám moc krásný den. Venku svítí sluníčko, měla jsem krásné ráno, takže je to dobrý. Sáro, ty jsi dostala možnost vyzkoušet si princeznu, ale také královnu. Mm-hmm. Jaké to je? Co tě na tom baví? Mě nejvíce baví ten přerod z té holčičky v tu ženu, která se najednou rozhodla tak, jak se rozhodla a dokázala si stát za svým. Tak to je pro mě jako pro herečku hrozně zajímavé a ten oblouk, projít si tím obloukem je takové šťavnaté, je to barvité a mě to moc baví. Ty na to jeviště vstupuješ jako 11letá dívenka, která se stane obětí politických her. Jde tím pádem omluvit její celoživotní chování? Já úplně nevím, jestli ji chci omlouvat, ale vím, že ji nechci soudit. Že ona samozřejmě jednala tak, jak jednala, prohýřila spoustu majetku, jako to si nebudeme nic nalhávat, ale... Máš pro ní pochopení? Jo, mám. Myslím si, že jo, protože my jsme se o tom bavili několikrát třeba s dramaturgem, s Norbertem Závodským. Ona neměla v té nejdůležitější době, kdy ta dívka jako nějakým způsobem dospívala a formovala se, tak neměla nikoho blízkého, toho parťáka, který by ji jako naslouchal a zároveň vedl. Tam všichni měli zdvižený prst a říkali, ty to děláš špatně. A byla taková opuštěná. A byla uvrhnutá do naprosto cizího prostředí, nového světa. A bylo jí kolik? 14? Já vůbec si to nedokážu představit. Takže pro ní pochopení mám. A žije vlastně v nějaké zlaté kleci? Myslím si, že jo. Tak 100% je to Versailles. Je to Versailles, kde nemají záchodky. Ano. A v té zlaté kleci si snažila hledat tu svobodu a ten svůj smutek z toho nenaplněného manželství, které úplně nebylo šťastné ze začátku, tak utíkala k těm zábavám a jenom si chtěla trošku užít toho štěstí. No. Žije Sára Erlebachová ve zlaté kleci? Myslím si, že ne. Rozhodně bych to nenazvala klecí, protože já mám pocit svobody. Takže... A jakým způsobem nahlížíš na ten přerod? Jako je to i tvůj přerod z dívky na ženu? Je to ta zlomová role, kdy se teď z tebe stává žena? Teď už to tak vnímám. Já říkám, že to byla taková moje herecká zkouška dospělosti. Aha. No, a jo, vlastně to tak cítím, no. Že to byla možnost vyzkoušet si celý ten proces, projít si neskutečným jako přerodem od malé holčičky po vyzrálou ženu, být tou titulní hlavní postavou. Jasně, že je na tebe naložen ten úkol, jo, táhnout celé představení. Přesně. Takže rozhodně to beru jako zlomovou roli, jako pro mě, pro herečku. Takže konzervatoristka už je pryč a už je z tebe plnohodnotná herečka. Já doufám, že jsem byla plnohodnotná herečka i předtím, ale... To samozřejmě, tak jsem to vůbec nemyslela. Nebo pamatuješ si ten moment, kdy jsi řekla tak a jsem herečka? No, to si úplně nepamatuju. Protože ono to bylo... Když jsem vyšla školu, tak jsem pořád měla tendenci říkat, já to herectví jako, pořád jsem student, jako, že pořád studuju. A někdo mi říkal, ne Sáro, ty už jsi jako profesionální herečka, máš papír na to, jako jsi zaměstnaná, ty už jsi profík. A já, jo, jsem, opravdu. Oni, no jasně. Takže, ale jo, už to vědomí toho, že jsem opravdu profesionální herečka, tak je mnohem větší, než třeba bylo před rokem, dvěmi lety. No. Je teda stejný vlastně ten moment, když si Marie Antoinette řekne, tak a teď jsem královna.
Myslím si, že ona si to, ta Antoaneta, neřekla jako s nějakou pokorou. Aha. A já k tomu se snažím přistupovat s pokorou. Takže... Marie Antoaneta není pokorná? No, myslím si, že v určité fázi svého života ne, až na tom, na tom konci. No. Až tu pokoru objeví. Tím, že jsme nedorostli žádoucí odpovědnosti a neplnili jsme dobře své státnické úkoly, dovedli jsme evropskou civilizaci na pokraj kolapsu. Madam, tím se nepravte. Způsob inscenování té hry je velmi zvláštní. Vlastně celou dobu na jevišti je přítomný autor Stefan Zweig v podobě Tomáše Jirmana a vede s vámi dialogy, s vámi historickými postavami. Jak tohle na tebe působí? Jak ti je vůbec v tom režijním záměru, že člověk nemůže žít jenom ten jeden život postavy té historické, ale najednou je vytrhován takovým osudem, jako kdyby? To je pravda, no. Nemůžeš si to úplně prožít, všechny ty situace. O některých situacích se tam pouze mluví. Ale zároveň je to taková opora pro mě v něčem. Jako, já nevím, jak to popsat, ale... Je to tvůj, jako kdyby, otec? No, ano. Ano, a vlastně i ten způsob toho vypravování, já jsem si vzpomněla na Lojzu Lapáčka, co dělal Robert. A když jsem zjistila, že budu hrát Antoanetu, tak jsem se bála, že to bude něco na způsob Lojzy Lapáčka, kdy opravdu Roberta měl strašně moc textu a byl neustále na tom jevišti. A toho jsem se bála, že to jako nezvládnu. A vlastně tady tohleto je úplně ideální situace pro mě, že je to velká věc, ale zároveň tam mám ty parťáky, ty skvělý hráče, kteří mě jako drží a nějakým způsobem vedou. Šla jsi pro radu k někomu? S Anetkou jsme hodně mluvili, protože ty naše postavy jsou v něčem vlastně podobné. A samozřejmě za režisérem. Jak se pracuje s Vojtou? Mně se pracovalo krásně. Mě jako opravdu, měla jsem pocit svobody, nebála jsem se a opravdu jsem měla pocit, že jako tvoříme a že to tak nějak jako proudí ta energie a na každou zkoušku jsem se těšila. A jaký byl první sex se Štefanem? Tak o tom teda nebudu mluvit, ne veřejně. Ale proč ne? Před chvílí vám nevadilo, když náš sexuální život trpěl pozorností všech. Odporná, směšná situace věčných pokusů a věčného nezdaru. Ale to je citát Mercyho. A co vy? Že vy tak, jak já? Možná byste nemusel náš příběh vyčišťovat vašimi vlastními problémy. Já bych se ještě malinko vrátil k těm rozmluvám s tím Zweigem, kdy je tam velmi poutavá a silná scéna toho, kdy Stefan Zweig začne rozebírat sexuální život Marie Antoanety. Jak vlastně cítíš tenhle ten moment? Měli bychom se vůbec hrabat v těch postelích historických postav? To je zajímavá otázka. No tak je to peprné, je to, mě to třeba jako zajímá, jo, jako Sáru, třeba co se, ano, Sáru je to zajímá, tak, nestydím to se za to, ano, jo, je to tak. Ale zároveň jsem si jako vědoma toho, že mě by to nebylo příjemné, kdyby někdo jako... Ale zároveň oni už jsou mrtví. No já vím, no, jenomže ten jejich jako sexuální život, jo, měl vlastně za následek... Nebyl jejich sexuální život vlastně. No právě. A tím, že jim velmi dlouho trvalo, než splodili jako potomka, tak to mělo vlastně jako neblahé důsledky na tu zemi. Takže vlastně se z toho stala taková věc veřejná, mám pocit. Takže asi to je jiná, nebo pořád je to sexuální život dvou lidí, jo, který si myslím, že by měl být jenom primárně jejich. A o tom žádná. Ale bohužel byli prostě král s královnou, no. Takže tam nějaké soukromí si myslím vůbec nefunguje. A když to připodobníme do dneška, třeba britská královská rodina, napadlo ti to srovnávat, že vlastně se nám to tady děje, že jsme toho jako voajéři doslova? Ty upřímně ne. Jako nenapadlo mě to srovnat tady. Ale... Viděla jsem dokument o Harrym a Meghan a to, jak oni popisují ten nátlak těch lidí toho bulváru a opravdu, že nemůžou si zajít jen tak normálně na kafe, do klubu, že opravdu všude číhají paparazzi, tak to je něco, co mě je velmi jako
mně by to bylo velmi nepříjemné a ten tlak musí být obrovský. Zároveň ty jsi se vydala na dráhu herečky. Já prý. Která vlastně je společensky exponovaná. Kariéru máš našlápnutou velmi dobře a velmi rychle, takže se dá očekávat, že ztratíš možná část soukromí. To ano, ale myslím si, že u nás v Česku to není takový masakr, jako třeba v Anglii. Jo. Já jako nejsem Margot Robbie, nejsem Leonardo DiCaprio. A ten český bulvár, samozřejmě, že se šťourá v soukromí a podobně, ale nemyslím si, že je to v takové míře, jako třeba v zahraničí. Takže mě tak jako utěšuje, že to, jestli by se to stalo... jako ta sláva, jo? Ano. Tak to nebude tak invazivní, no. Sáro, ty o sobě říkáš, že jsi placha. Jo, jsem. V civilu působíš velmi křehce a citlivě. Ale na tom jevišti to vůbec není znát. Tam kráčí velká dračice. Tak to děkuji. A skoro bych se nebál říct až určitý druh jako sex symbolu. No. Jak je důležité pro herečku, pro mladou herečku přijmout svoji jako rozvinutou sexualitu? No, je to velmi podstatné. A je zvláštní, že ta plachost, když se vrátím k té plachosti, tak... Já si nemyslím, že jsem v 15 letech byla plachá. Jo? Já mám pocit, že se to tak stalo nějak jako s věkem. A teď je právě skvělé, že tady sedíme, že si povídáme, protože já zase vystupuji z komfortní zóny trošku a už se nebojím, takže je to velmi jako podstatné. V tom mi taky Antoaneta pomohla, protože jsem dělala dva rozhovory a vždycky, když jsem jako to zjistila, tak jsem zbledla a řekla jsem, já to ne. A potom jsem z toho měla velkou radost, že jsem to jako zvládla. Takže na té plachosti pracuju, protože nemůžu být pořád jako, to nejde. Ale nějakou jako vášeň, tak si myslím, že v sobě mám. Je to i ten přerod z té dívenky do té ženy? Jo. Uvědomění si té ženské síly, vášnivosti, dravosti, mladosti. Jo, jako já si myslím, že v sobě tady tyhle ty stránky mám a ta Antoaneta mi je dovoluje tak jako pustit a užít si je naplno. A myslím si, že přijetí sexuality pro herečku a nějakého jako vědomí... Práce s ní na jevišti. Ano, je velmi důležitá. Nemůže to stát jenom na tom, protože to pak po čase už není zajímavé. Ale když tam ta ženskost jako vyzařuje, tak já to mám hrozně ráda. Mě to jako vlastně baví. Pozorovat jako krásné, silné ženy jako na jevišti. Nutno říct, že třeba tuhle ženskost už si začala využívat v postavě Bay Weissenmietlhoffové. Přesně téhle. V Odcházení od Václava Havla, která jde cíleně za svým snem, trošku využívá svoji ženskost. Jak se na tohle díváš? Používáš tyhle ty zbraně někdy ve svém životě taky? Já doufám, že ne teda. Nebo jako... Já to nechci soudit, ale myslím si, že když žena využívá sex k tomu, aby dostala to, co chce, tak tím vlastně nějakým způsobem podkopává jako svoje kvality. Jako jestli na to opravdu má. A to mě není sympatické. Jako já vím, že jako Sára bych to nechtěla. Jako docílit nějaké, třeba dostat nějakou roli na základě jako postele a sexu. Vůbec ne. Protože si neumím představit, že bych pak z toho měla radost. A že bych třeba na sebe byla jako hrdá, pyšná. Řekla si, dobře, Sár. To jako, tohle nechci. A víš o někom, kdo to tak dělá? Jako osobně ne. Slyšela jsem samozřejmě nějaké jako historky, ale já osobně nikoho takového neznám. Takže buď to dobře tutlají. A nebo mám kolem sebe jenom skvělé lidi. To je hezké. Sáro, v Hoří má panenko. A je. Já vím na dno. Ano, pojď. Je taková jedna veliká scéna, která se jmenuje Scéna v plavkách. Ano. Ty plavky jsou na tobě. Ano. Jenom ty plavky. Ano. Co musíš v sobě překonat? Nebo musíš vůbec něco překonávat, aby si stoupla před těch 700 lidí? Jako teď už to nemusím překonávat. Jo? Teď už to vlastně nevnímám jako něco nepříjemného. Ale pamatuju si, když jsem se svlékla poprvé. To bylo příšerný. Jako mě bylo příšerně. Ale to bylo na zkoušce. Ano, bylo to na zkoušce. A úplně jsem si jistá, že i ostatním vlastně nebylo moc jako příjemně, protože
myslím si, že mám skvělé jako kolegy, kteří jsou empatičtí a nesetkala jsem se s žádnými jako narážkami. Když viděli, že opravdu jsem z toho vyděšená, tak naopak se mě snažili podpořit. Ale ten první moment byl náročný, protože samozřejmě člověk jako chce vypadat dobře, si nebudeme lhát. Zároveň si ale říkáš, tak jsem herečka, jako to není náplní mé práce, není vypadat pořád dobře. A i kdyby to vlastně nevypadalo dobře a bylo by to udělané tak, že mám, já nevím, vyvalený pupek, tak ježišmarja, jako musíš to přijmout a je to super, že si takhle můžeš hrát. Ale samozřejmě jako žena máš potřebu, aby to tělo bylo jako, aby to bylo hezké. Líbivé, děkuji. A co je pro tebe tělo? Jako pro herečku? Je to nástroj. Ale tím, že jsem byla jako poprvé vystavena takovémuhle úkolu, kdy opravdu jdeš z kůží na trh a ještě ta scéna, to není nějaká jako milostná scéna, protože tam si myslím, že je to ještě jako trošku jinak. Tam sdílíš nějakou intimitu s hercem nebo je to v nějakém sexuálním podtónu, takže, ale tam je to opravdu, že stojíš jako kus masa. A všichni na tebe koukají a ještě je to vlastně jako lehce oplzlé, není to úplně jako příjemné, takže je to něco jiného, ale projít si tím vlastně teď zpátky jsem zase moc jako ráda, že jsem tím prošla, protože zase jsem se nějak posunula, zase jsem se trošku přestala bát a přijala jsem se. Posunula se ti tím hranice, jakože třeba další hranice je, nebo kde jsou tvé hranice? To budeme zkoumat, Vítku. To já zatím asi určitě. Svlékla by ses? Já chci říct hrozně, že ne, ale třeba to budu mít jako Tereza Ramba, která říkala, že se nesvlíkne a po dvou dětech to vlastně udělala a muži v tom podpořil. Přemýšlíš nad tím? Jo, přemýšlím, jestli bych to udělala. Tak samozřejmě taková ta nejvíc klišé věta, kterou herečka může říct. Jestli by to mělo smysl, tak ano. Jo. Yes. No, ale zatím bych byla raději, kdybych byla oblečená. Ty plavky si myslím, nebo spodní prádlo je takový jako zatím můj strop. Sáro, jak se zklamání v osobním životě může pozitivně podepsat na kariéře herečky? No pozor, já jsem teďka, jsem tak nad tím přemýšlela a říkala jsem si, že se mi nelíbí takové to jako pravidlo, že když máš jako, když jsi nešťastný v osobním životě, tak jsi jako dobrý herec. Jo, že jako když trpíš, tak pak vlastně jako seš ten dobrý herec. To se mi moc nelíbí a nerada bych takovým jako směrem se ubírala. Myslím si, že samozřejmě, když procházíš nějakým svým osobním zklamáním nebo čelíš nějakým překážkám, tak tě to formuje a obohacuje tě to. Dává ti to zkušenosti a ty pak využíváš jako v herecké práci. Takže samozřejmě ty potřebuješ vlastně čím víc zkušeností pod to své jako životní cestě nazbíráš, tím máš větší jako studnici nějaké inspirace pro hereckou práci, z mého pohledu. Ale ty musíš mít i ty jako krásné zážitky, aby to bylo vyvážené, protože mně se moc nelíbí představa těch nešťastných herců, kteří rozervaných duší. Ano, kteří pijou a ničí sami sebe, aby potom vlastně jako byli dobří na jevišti. Ale to se potom, myslím si, že časem to pak, že to není udržitelné. Že tě to pak semele a pak už to třeba vůbec nemusí fungovat na tom jevišti. Ta rovnováha je prostě velmi důležitá. A myslím si, že má být ve všem. Jako jak v práci, tak v osobním životě. A to hledání toho balancu a té rovnováhy je vlastně hrozně zábavné. Jo? Že někdy si říkáš, aha, tak teďka trošku se řítím do propasti, no tak zase hledáme cestu nahoru. A to si myslím, že je jako dobrý materiál pro hereckou práci. Jsi teď šťastná? Moc. Moc jsem šťastná. Takže to funguje, být vynikající herečka na jevišti a přitom šťastná v osobním životě. Děkuji. Já doufám, že, já si myslím, že ano, že to je prostě, že to jde a doufám, že to tak potrvá. Klepu. Ale jsem moc šťastná. No. Sáro, ty kromě toho, že jsi divadelní herečka, tak jsi i
televizní a filmová. Momentálně natáčíš pro Českou televizi edukativní pořad o záchranářích. Ano, jmenuje se to Zachraňte, kdo můžeš. Máme nějakou zábavnou historku z natáčení už, protože to není tak normální natáčení někde v klidu ve studiu nebo v nějakém příjemném exteriéru. Ty podnikáš docela dobrodružné výpravy. To je pravda. To je pravda a díky bohu, že ta moje postava má být takový, že má být nemotorná, protože spoustu věcí jsem dělala poprvé, takže jako ta postava se vždycky dostane do nějakého nebezpečí a moji kamarádi, parťáci, děti mě jako zachraňují. Vždycky volají buď policii nebo hasiče a podobně. Spoustu historek. Třeba já a běžky, celý štáb se smál. Já a kolo, jako... Ty neumíš jezdit na kole. Já umím jezdit na kole, ale tam byl takový jako slalom, takže si musela, no bylo to tragické. Sejmula jsem úplně všechno, co jsem mohla. Takže ty vlastně tu nemotoru nehraješ, ale čistě používáš svou vlastní. Přesně, já nechávám nemotornou Sáru, jako ať se hezky vyřádí. Takže těch historek je spousta. A taky mě to třeba jako posouvá a vlastně mě to vystavuje nekomfortním situacím. Třeba jsem byla, visela jsem na skále a to jsem byla na sebe potom pyšná, že jsem to jako zvládla a že jsem si to vlastně potom ve výsledku i užila. Jsem tam visela a říkala jsem si, je tady, je hezky, hlavně se nedívej dolů. Máš strach z výšek? No, když visíš na skále, tak jo. Jako když, tam jsem to pocítila. Nebezpečí jo. Těch ostnů kamenů. Jo, jo, jo. Mimo to natáčíš i audioknížky. Ano. Co tě baví na mluveném slově? Je to úplně jiná práce, než na jevišti. Vlastně mě baví to, že mám takové jako intimno svoje, že jsem zavřena v takové jako malé třeba místnosti a mám své soukromí. Zároveň je to náročnější, protože všechno jde slyšet. Každá sykavka, každý přeřek, špatný nádech, zadrhnutím. Takže když jsi unavený, tak je to náročnější, protože děláš častěji chyby. A myslím si, že u mě to platí dvakrát tolik. Já vím, že bych to na sebe neměla říkat, jo, že, ale je to tak. Ale učím se. Teď vím, že v situaci, kde jsem teďka, je to mnohem lepší, než třeba před 2-3 lety, když jsem začínala. Co dalšího, jaké další dramatické odvětví by si chtěla vyzkoušet? Teď jsem si vyzkoušela dubbing. A to byla velká legrace. To jsem si užila moc. A dubovala jsem malou holčičku, z čehož jsem měla velkou radost, protože jako můj hlas třeba používali... do reklam pro maminky. Nebo, jo, no ale jako je to tak prostě. V tvých 23 letech. Ano, přesně maminka. Tak. Ale pozor, já už jsem v 18 letech hrála maminku. Mm-hmm. Což bylo, to zabolelo. Jo. Jak je tohle to těžké pro tebe přijmout, to, že vlastně už od nějakých 15 tě tak jako postaršují? Já jsem asi na to zvykla. Tím, že my vždycky typovali více. Když jsem byla na prvním stupni na základce, tak si mysleli, že jsem propadla, protože jsem byla hrozně vysoká. Takže si mysleli, že jsem starší. Takže jako není už to asi pro mě zvláštní, ale mám pocit, že teď už se to, že už se vlastně blížím do toho věku. Vždycky mi typovali třeba 25, 26 a to už je jako za chvilku, takže už to není tak vzdálené. Tak vzdálené. Už tomu věku rozumíš. Ano, no, myslím si, že už si to dokážu představit, ale třeba když mi pán ve vlaku řekl, to mi bylo 16, 17, že vypadám na 28, tak jsem se hodně jako, říkal, aha. Co s tím? Co s tím, ano. Hold, jsem třeba stará duše, no asi. Nejsi stará duše, jsi nádherná, mladá, křehká, půvabná dívka, která dělá i fotomodeling. Je, no, ale je. Vítku, ty jsi hodně připravoval. Napadlo tě někdy nejít s tou herečky, ale fotomodelky? No, to ne. Jako herečkou jsem chtěla být vždycky. To jsem věděla od malička a zatím jsem si šla. A nechtěla jsem jako z téhle cesty sejít. A když mi někdo říkal o tom, že bych to třeba mohla dělat, protože jsem vysoká, tak mě to v těch 16-17 přišlo jako banální, nebo že jsem si říkala, ale ne, já to vlastně, že jsem si myslela, že bych byla jako pouze věšák na nějaké oblečení a že by ten svět jako pro mě nebyl. A teďka ten fotomodeling, tak to je čistě jako zábava. To není způsob obživy. To je, že když nějaký fotograf třeba vidí moje fotky a hodím se mu do nějakého projektu, tak mi třeba jako napíše, jestli spolu nechceme si něco nafotit.
a primárně teďka fotím jako se svými blízkými kamarády, třeba s Olgou Zmelíkovou, která má ateliér v Porubě, ateliér 21, nebo třeba s mojí kolegyní úžasnou Anetkou Klimešovou, která taky výborně, Anetkou Kalužá Klimešovou, ježiš, ona mě zabije, promiň Anetkou, tak třeba s ní si zafotíme, ale jako fotomodelka bych se asi neoznačovala. A taky mi to třeba na začátku nebylo příjemné se nechat fotit. A vlastně tímhle už jsem nabyla nějaké jako sebevědomí tom, že když je nějaké focení, tak už nejsem vystrašená, ale vlastně už to sebevědomí nějak jako... Je. Je, děkuji. Sáro, na co by si nás pozvala? Na Antoanetu. To je jasné. Moc bych vás chtěla pozvat na Marie Antoanetu. A na cokoliv do divadla přijďte. Je to důležité, je to krásné. Baví nás to. Těmito slovy končíme dnešní podcast se Sárou Erlebachovou. Sáro, moc díky, že jsi našla čas se mnou na kafe v Trablu. Já moc děkuju, bylo to skvělý. Díky, od mikrofonu se loučí Vít Roleček. Teď už není mnoho, co je třeba ještě vykonat. Jen ještě zemřít. Dobře zemřít.